Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, vážený pane premiére, budeme pokračovat v jednání. Než budeme pokračovat v hlasování, seznámím vás s informací, že pan poslanec Skopeček bude hlasovat s náhradní kartou číslo 24 a pan poslanec Bělobrádek se nám omlouvá dnes od 18 hodin do zítřejších 18 hodin z pracovních důvodů a pan poslanec Benešík se nám omlouvá mezi 10.25 a 10.40 z pracovních důvodů. Tak a budeme pokračovat v hlasování. Takže jako další bychom měli hlasovat o návrhu pana poslance Stanjury, a to aby na pátek jako první bod byl zařazen bod 77, sněmovní tisk 213. Opět se jedná o ty návrhy na zrušení obsoletních zákonů. Já ještě svolám kolegy do sálu, všechny vás odhlásím na žádost, prosím znovu se přihlašte. A až se nám počet přihlášených ustálí, budeme hlasovat. Tak, myslím, že by to mohlo být vše. Takže já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro zařazení bodu. Kdo je proti? Hlasování číslo 36, je přihlášeno 162 poslanců a poslankyň, pro 50, proti 56. Návrh byl zamítnut a konečně posledním návrhem je návrh pana poslance Stanjury opět, abychom zařadili jako první bod na pátek bod 88, sněmovní tisk 254. Je to návrh změn zákona o daních z příjmu. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? V hlasování číslo 37 bylo přihlášeno 172 poslanců a poslankyň, pro 77, proti 62. Návrh nebyl přijat. To byly všechny návrhy, takže budeme pokračovat v souladu se pozměněným pořadem v této schůzi. Takže jak jsem již avizoval na začátku, pan předseda Stanjura jde ještě přepočítat nebo zkontrolovat hlasování, takže chvilku počkáme. Tak, všechno je v pořádku, takže budeme pokračovat bodem, blokem třetích čtení. Jako první je zde bod 204, vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 166/99 sbírky o veterinární péči a o změně některých souvisících zákonů, veterinární zákon ve znění pozdějších předpisů a zákon číslo 634/2004 sbírky o správních poplatcích ve znění pozdějších předpisů. Je to sněmovní tisk 435, jsme ve třetím čtení, bod byl přerušen 27. září na 34. schůzi Poslanecké sněmovny a rozprava ve třetím čtení nebyla ukončena, takže já prosím, aby místo u stolku zpravodajů zaujal ministr Miroslav Toman. Prosím, pane ministře, a zpravodaj garančního výboru, jímž je zemědělský výbor, pan poslanec Pavel Kováčik. A ptám se, jestli mají zájem o vystoupení před pokračováním rozpravy. Není tomu tak, takže já připomínám, že pozměňovací návrhy jsou uvedeny ve sněmovním tisku 435/3, který byl doručen dne 12. září 2019 a usnesení garančního výboru bylo doručeno jako sněmovní tisk 435.
5/4. Nyní tedy budeme pokračovat v rozpravě, do které jsou přihlášeni poslanci Marian Jurečka a pan poslanec Bendl. Pan poslanec Jurečka je omluven, takže já prosím pana poslance Bendla. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Hezký dobrý den, pane předsedající, kolegyně, kolegové, pane ministře. Dovolte mi, abych se ještě jednou vyjádřil k návrhu vládního návrhu zákona, nebo veterinárního zákona, který poslanecká sněmovna projednává už poměrně dlouho, a to je od jara letošního roku. Poprvé zemědělský výbor projednal někdy v dubnu s tím, že jednání přerušil vzhledem k tomu, jak obsáhlá a důležitá to je norma. My jako Česká republika jsme povinni implementovat řadu nařízení, které tady ani předčítat nebudu, neboť bychom tady byli poměrně hodně dlouho, a měli bychom je implementovat do zhruba poloviny prosince letošního roku, což evidentně stihneme. Ten zákon, ti z vás, kteří mu věnovali pozornost a zajímají se o situaci kolem... Já vám rozumím, pane poslanče, a požádám vaše kolegy o větší klid, zejména v okolí stolku řečníka hlavního. Ano, děkuji, já bych poprosil jenom po levé straně, kdyby to bylo možné trošku spacifikovat, tak, pane předsedající. Poprosím členy vlády. Děkuji, pane ministře. No, pane ministře předsedo, tak. Ten zákon má vazby na řadu dalších. Zákon o potravinách, poměrně zase složitá legislativní norma, kterou se budeme brzo zabývat, na zákon o myslivosti, na zákon o týrání zvířat, plemenářský zákon. Dokonce zasahuje i do zákona o obcích a zákona o krajích, neboť se tam zmiňují některé a upravují některé povinnosti ve vazbě na ochranu před nakažlivými chorobami u zvířat a některé kompetence týkající se týraných zvířat. A v tom zákoně je také spousta, řeknu, byrokratických věcí, na které si v oblasti zemědělství už dlouhodobě stěžujeme. To já si dovolím citovat z důvodové zprávy, která uvádí, a to jenom tady drobnou část, tento zákon přináší nařízení o úředních kontrolách, přináší obecnou a komplexní úpravu úředních kontrol a jiných úředních činností, která je dosud obsažena v několika přímo důležitých použitelných předpisech a směrnicích Evropské unie. Vztahuje se na všechny kontrolní orgány vykonávající úřední kontroly prováděné za účelem ověření souladu s pravidly stanovenými předpisy Evropské unie nebo vnitrostátními předpisy v oblastech vymezených nařízením článku 1 odstavce 2, to znamená, pokud jde o potraviny a bezpečnost potravin, geneticky modifikované organismy, krmiva a bezpečnost krmiv, požadavky týkající se zdraví zvířat, vedlejší živočišné produkty a tak dále, welfare zvířat, ochranu rostlin, ekologickou produkci, označování chráněných označení původu, chráněných zeměpisných označení, zaručených tradičních specialit, a nařízení se také vztahuje na úřední kontroly dovozu a vývozu ve výše jmenovaných oblastech. Já jako člověk, který v praxi přišel také do kontaktu s tímto zákonem, co by zemědělský podnikatel, musím poukázat i na některé paradoxy, které legislativa ve vazbě na veterinární zákon přináší. Jedna ze stovek věcí, které bych tady chtěl prezentovat, je, že například ten zákon říká, že máme mít jako malý zemědělství takzvaný pohotovostní plán. Nevím, jestli z vás někdo
někdy podnikal v zemědělství a fyzicky dělal veškeré papíry, které s tím byly spojené, ale veterinární správa kontroluje pohotovostní plán. Pro vaši představu, to je jeden papír, na který musíte napsat telefonní číslo na veterinární správu, telefonní číslo na krajský úřad, telefonní číslo na hasiče, telefonní číslo na policii a takto vyplněný formulář musíte odnést na státní veterinární správu. Oni vám na to dají příslušné razítko a tím jste splnili povinnost mít pohotovostní plán. To znamená, že telefonní čísla, které buď to se učí žáci základní školy už ve čtvrté nebo v páté třídě, to znamená, aby se dovolili na záchranku nebo na policii, vy je musíte donést na státní veterinární správu, vám potvrdili, že to číslo znáte, a pak tam musíte mít číslo na veterináře, což je taky nadbytečné, s tím každý zemědělec nebo chovatel dobytka pracuje v podstatě nepřetržitě a je schopen vám ho vyjmenovat z paměti. Stejně tak musíme na základě těchto zákonů souvisejících i s tím zákonem veterinárním vést takzvané pastevní deníky, to znamená každodenně si zapisovat, kam, na kterou část pastviny jsem poslal ovce, kozy nebo koně, jak jsem pastviny měnil, nevím, k čemu je to dobré, možná by stálo za to se těchto povinností průběžně zbavovat. Stejně tak... Já vám rozumím, pane poslanče, abych znovu chtěl vyzvat poslance a poslankyni ze všech částí sálu, aby pokud je zajímá něco jiného, než právě projednávaný tisk, aby to projednávali v kuloárech nebo... Já rozumím, že to jinde. Některé jako nezajímá, nicméně je to pro život lidí na venkově a pro zemědělce norma, kterou musí dodržovat a kterou my máme povinnost tady projednat, tak prosím jenom o strpení. Nebudu nějak super dlouhý, mohl bych být mnohem delší, než budu. Musíme mít deník evidence krmiva, pro vaši představu. Musíme každý den zapisovat, kolik toho ty koně spotřebovali a také kolik toho, musíme také evidovat množství kadáveru. To znamená zapisovat si takovéto věci a pak, aby jsme byli na tom kontrolováni. Nevím, k čemu takováto evidence v zásadě úplně slouží, ale existuje. Musíme mít další deník evidence všech činností, které provádíme na loukách, polích a pastvinách, což také nepovažuji za úplně korektní, protože kdybychom měli opravdu poctivě absolutně dělat všechno, tak ten zemědělec každý den 2-3 hodiny stráví jenom tím, že si zapisuje do deníčku a nebo posílá informace různým orgánům státní správy. A to tady vůbec nemluvím o tom, že vazba je i na zákon, který se týká statistiky, ale to asi řeknu někdy, až budem tento zákon projednávat. V důvodové zprávě návrhu vládního zákona je uvedeno, že návrh zákona nepředpokládá hospodářské a finanční dopady na státní rozpočet a ostatní veřejné rozpočty. No, pokusím se vám dokázat citací z té důvodové zprávy, že to tak není. Že ten návrh zákona naopak předpokládá hospodářské a finanční dopady na státní rozpočet a dokonce je to v té zprávě uvedeno, takže tam jsou takovéto protimluvy a já je odcituji. Je tady uvedeno, pokud jde o zpřesnění a doplnění obsahu mimořádných veterinárních opatření ukládaných orgány veterinární správy a navazující zpřesnění vyplácení náhrady nákladů a ztrát, které vznikly v důsledku provádění mimořádných veterinárních opatření, nebude mít tato navrhovaná úprava dopady na státní rozpočet ani na ostatní veřejné rozpočty. Přičemž finanční prostředky
na náhrady nákladů a ztrát podle veterinárního zákona jsou alokovány v kapitole 329 Ministerstva zemědělství v části 1 podpora agropotravinářského komplexu, v části B dotace a ostatní výdaje do zemědělství, celkem písmeno A majetková újma, zákon o veterinární péči. Alokovaná částka pro daný kalendářní rok vychází z kvalifikovaného odhadu potřeby finančních prostředků na řešení náhrad nákladů a ztrát. Skutečná potřeba finančních prostředků se však odvíjí od aktuální nákazové situace v území České republiky v daném kalendářním roce. To je tedy trošku v rozporu s tím, co tady vládní zdůvodnění říká, že návrh zákona nepředpokládá hospodářské a finanční dopady na státní rozpočet a ostatní veřejné rozpočty, neboť následně uvádí opak. Zároveň v paragrafu 55a se navrhuje nově stanovit kompetenci kraje, která obsahově odpovídá úpravě v paragrafu 46 písmeno E veterinárního zákona týkající se obcí. Kraje se obdobně jako obce nově podílely na zabezpečování mimořádných veterinárních opatření, a to v obvodu kraje nebo jeho části, pokud přesahují územní obvod obce. Cílem doplnění je usnadnění realizace uložených mimořádných veterinárních opatření v praxi. Řada z nás byla konfrontována s praktickými situacemi, kdy se jednalo například o týrání, o problematiku týrání koní, kde nakonec řešení a finanční dopady na řešení té situace padaly do, řeknu, na náklady obecních rozpočtů. Takže neplatí, že by žádné finanční dopady na státní rozpočet a ostatní veřejné rozpočty nebyly, a že to byly často náklady, které byly pro obec téměř smrtelné. Pamatuji si dohadování Středočeský kraj versus obec někde na Benešovsku, tuším to bylo, že šlo o stovky tisíc korun, neboť otýrané koně se nechtěl vlastník starat, nestaral se, a bylo nutné zajistit nejenom veterinární léčbu, ale samozřejmě i běžné fungování krmení a podobně, což vzhledem k tomu, jak dlouho se celá situace vlekla, znamenalo jenom další navyšování a navyšování nákladů, jejich konec nikdo vlastně v praxi neviděl. Proto i v zákoně o týrání, který má vazbu na veterinární zákon, zcela určitě avizuji, že budu upozorňovat na fakt, že stát má jakous takous síť na řešení týraných menších zvířat, koček, psů a podobně, neboť je schopen vyřešit tu nerudovskou otázku, kam s nimi, ale u koní, u velkého dobytka, tu otázku vyřešenou nemáme. Veterináři vlastně nemají kolikrát šanci, co s tím, v tom množství a tak dále. A myslím si, že je velkým dluhem České republiky a Ministerstva zemědělství, že tuhle záležitost ještě pořád neupravilo. Stejně tak vládní návrh zákona se zabývá náklady souvisejícími s africkým morem, že zase neplatí, že by návrh zákona neměl dopady na státní rozpočet a na ostatní veřejné rozpočty. A budu citovat. V souvislosti s historicky prvním výskytem nebezpečné nákazy africký mor prasat v České republice v červnu 2017 byl Ministerstvem zemědělství v souladu s příslušnými ustanoveními veterinárního zákona k 31. červenci 2018 přiznána náhrada nákladů a ztrát ve výši 23 581 880 korun. Náhrada byla poskytnuta z částky alokované pro daný kalendářní rok v rozpočtu Ministerstva zemědělství. Teď nekritizuji tu částku, kritizuji fakt, že tedy důvodová zpráva uvádí, že žádné takovéto náklady nebudou, přičemž v jiné části správně důvodová zpráva uvádí,
že se neví, jaké ty náklady budou, protože nevíme, jestli nějaká takováto nákaza přijde. Náhrada byla přiznána především uživatelům honitby, v závorce myslivecké spolky, honební společenstva, za náklady spojené zejména s vybudováním pachových ohradníků, jejich udržováním ve funkčním stavu a za náklady vynaložené na zajištění neškodného odstranění prasat ulovených a nalezených v zamořené oblasti. Já to přeskočím, celou tuto část, která se týká moru, ale uvedu jen ještě tu poslední kapitolu, poslední odstavec. Pokud jde o dopady, zpřesnění a doplnění obsahu mimořádných veterinárních opatření ukládaných orgány veterinární správy a navazující zakotvení nové kompetence kraje a upřesnění právě úpravy na náhrady nákladů a ztrát, je třeba uvést, že obsah uložených opatření se stanoví vždy na základě aktuální nákazové situace v konkrétním případě a není proto možné předem odhadnout subjekty, na které se budou opatření vztahovat a dopady uložených opatření vyhodnotit. Co považuji za věc, která tady vlastně ještě nepadla a možná vás některé bude zajímat, totiž od 1. července roku 2017 je nařízením Evropského parlamentu a Rady Evropského společenství číslo 999 roku 2001 o stanovení pravidel pro prevenci tlumení a eradikaci některých přenosných spongiformních encefalopatií, konkrétně jeho novelou provedeno nařízení Komise Evropské unie 2017/893, povoleno používat pro krmení živočichů pocházejících z akvakultury živočišné bílkoviny získané z farmově chovaného hmyzu. V současné době je k výrobě zpracované živočišné bílkoviny, takzvané pro krmné účely, možné použít pouze omezené spektrum druhů hmyzu, konkrétně jde o bráněnku, mouchu domácí, kterou chováme České republice asi na 7 místech, jestli jsem to dobře pochopil z té důvodové zprávy. Potemníka moučného chováme, potemníka stájového, cvrčka domácího, cvrčka krátkokřídlého a cvrčka banánového. To jsou všechno chovatelské stanice, které se legitimně živí prodejem tohoto hmyzu. A my upravujeme ve veterinárním zákoně fungování těchto prvovýrobců, a to ať už jde o, řeknu, produkci hmyzu směrem k používaného jako krmení pro ostatní zvířata, tak i určeného k lidské spotřebě. Konkrétně se tím zaobírá paragraf 22 odstavce 1 veterinárního zákona. To pro ty z vás, koho by zajímalo, že už nemáme jenom farmy na dobytek, ale upravujeme, je to určitě správně, veterinárním zákonem i farmy chovající hmyz. Co bych tady chtěl říct jako perličku, která mě nedává moc smysl. Návrh veterinárního zákona zavádí nový správní poplatek. Já zase odcituji pár vět z důvodové zprávy, aby bylo jasné, že si nevymýšlím. Sazebník zákona o správních poplatcích se doplňuje o správní poplatek za vydání souhlasu k neškodnému odstranění kadáveru koně v zájmovém chovu chovatelem na jeho vlastním pozemku. Souhlas vydává krajská veterinární správa na základě paragrafu 40 odstavce 4 veterinárního zákona. Uvedených souhlasů bylo v roce 2015 vydáno v České republice 15. V roce 2016 113. V roce 2017 29. Zavádíme nový správní 100-korunový poplatek. Já si tedy nejsem jistý, že to je efektivní. Řádu desítek vydaných správních rozhodnutí ročně, za které budeme chtít 100 korun jako stát. Podle mě náklady s tou byrokracií spojené budou mnohonásobně vyšší než vybírání toho správního poplatku. Je na zváženou, aby příště, až se tím zákonem budeme zabývat, podle mě to
zase tak daleko nebude, tak je otázkou, pokud ten zákon dneska Sněmovna schválí, jestli bychom se takovýmhle věcem neměli vyhýbat, protože tím už takhle zaplevelenou byrokratickou mašinérii ještě více zaplevelujeme. Možná je to, z mého pohledu, je to něco, co je ekonomický nesmysl pro stát vybírat 100 korun za 29 poplatků. To všechno s tím spojené bude podle mě stát mnohonásobně víc. Dovolte mi, abych se vyjádřil i k pozměňovacím návrhům, které projednal zemědělský výbor na svém jednání. Myslím si, že není úplně dobrou vizitkou, když máme pozměňovací návrh pana poslance Kotta, i když já vím, že on jej v podstatě pošťák, a teď to nemyslím v tom pejorativním smyslu slova, kde se zachraňují některé věci nebo některá fakta, která ve veterinárním zákoně unikla, a snažíme se ten veterinární zákon vylepšit, neboť se tam objevily chyby. A ten pozměňovací návrh má zhruba 26 strán. Tak to je přeci jenom, pane ministře, to by bylo dobře dovnitř toho ministerstva trošku jim říct, že bychom nemuseli mít 26 stránkové pozměňovací návrhy. Že to je opravdu hodně, chápu, že se to může stát, nicméně vizitka to dobrá není. Je tam pozměňovací návrh pana kolegy Kováčika, který z ministerstva zemědělství dělá částečně ministerstvo školství. Já už jsem na to upozorňoval na jednání zemědělského výboru i na půdě poslanecké sněmovny, že si nemyslím, že to je úplně koncepčně správně, ale bude na rozhodnutí sněmovny, jak se s tím nakonec popere. To, co ale mně přijde zásadní, a to je fakt, na který veterináři upozorňují, nebo soukromí veterináři upozorňují, že mají obavu z toho, aby salámovou metodou jsme se nedostali k navyšování a řeknu přijímání dalších a dalších povinností do vzdělávání veterinárních lékařů. Já jsem se potkal s panem rektorem, který po mé kritice na jednání zemědělského výboru se mnou chtěl k tomu sejít a chtěl mě ubezpečit nebo ujišťoval mě, že žádný takovýto zájem nemají. Já jsem mu říkal své výhrady k tomu, že si myslím jinak, že to je nekoncepční, že by to mělo spíše jít tou cestou vzdělávací a cestou spíš výboru pro školství, mládež a tělovýchovu. A ta obava pořád ve mně je, i když mě pan rektor ujišťoval, že žádnou novou povinnost nechtějí. Já vím, že to třeba za téhle personální situace to nastat nemusí, ale už jsou k tomu pootevřená vrátka, to nepovažuji za moudré. Myslím si, že to šlo udělat lépe, a pokud by ten návrh neprošel, jsem připraven pracovat na tom, aby za ujištění veterinářské veřejnosti, že nepůjde o další a další povinnosti, které budou muset splnit, protože by se samozřejmě odrazily v ceně veterinární péče, ale i samozřejmě v běžném fungování veterinářů. A ti z nás, kteří z veterináři přicházíme poměrně často do styku vzhledem k tomu, že máme na farmách dobytek nebo koně, tak víme, jaké je složité veterináře vůbec sehnat nebo té práce vzhledem k tomu, jak přibývá dobytka v České republice, i koní mají čím dál tím víc, a tohle by mohlo způsobit podobné problémy, jaké byly v případě zdravotních sester, kde jsme jim uložili nové kvalifikace, chtěli vykonávat práci zdravotní sestry, a najednou jsme se dostali do situace, že zdravotní sestry nemáme. Předtím bych chtěl varovat a poprosit, aby jsme dělali to možné, hledali prostě nějakou jinou cestu, jak veterinární vysoké škole pomoci,
hlediska toho jejího významu, ale zároveň abychom neotvírali cestu nakládání dalších povinností na praktické veterináře v terénu. To si myslím, že by nebylo a není to dobře. Specifický je pozměňovací návrh paní kolegyně, já se musím probrat těmi 28 stránkami pozměňovacího návrhu upravující veterinární zákon. A paní kolegyně Červíčková možná v dobré víře, ale asi ne příliš se znalostí věci fungování obecní samosprávy, nevím, jak to je, nicméně ona navrhuje, mimo jiné, aby v paragrafu 42 odstavec 7 se za větu první vložila věta provoz útulku pro zvířata bez spolupráce s obcí při zabezpečení péče o toulavá a opuštěná zvířata se zakazuje. Ta věta vypadá jako navenek sympaticky, ale jak je to v praxi proveditelné, to si vůbec neumím představit. Nehledě na to, že ona v jiném paragrafu navrhuje změnu, že obec má mít smlouvu na provoz toho útulku, to si tedy nejsem jistý, že my můžeme zákonem nařídit samosprávě, že je povinna mít nějakou smlouvu. Nehledě na to, že nikdo pořádně neví, jakou. Jestli by nestačilo napsat jenom smlouva. Starosta, majitel útulku a tím jsme splnili zákonné předpoklady, to mně přijde směšný, ale teoreticky to podle toho návrhu tak je možné. Takže si vymyslíme další nějaké smlouvy, které budeme vymýšlet do systému už takhle přebyrokratizovaného. To považuji za nemoudré. Tam, kde ty útulky jsou a fungují a mají dobrý vztah s obcí, tak žádnou smlouvu nepotřebujou. Obec jim zpravidla pomáhá v té činnosti. A obráceně, tam, kde nefungují moc dobře, tak jsou tady orgány státní správy, které by měly dohlídnout na to, aby buď fungovaly správně, anebo pokud nebudou fungovat v souladu se zákony České republiky, pak aby zkrátka byly zakázány, potažmo zavřeny. Ministerstvo zemědělství tady uvádí v komentáři těch pozměňovacích návrhů zajímavé informace, kolik takovýchto kontrol proběhlo, že to je zhruba 50% každý rok, což si myslím, že je v pořádku. Jsou tam napsané i množství jednotlivých zjištění a opatření, která k tomu byla udělána. Co mě zarazilo samotné, že v případě, a může takový problém nastat a v praxi i nastává, že se objeví vážné problémy s životem zvířat v útulcích, že je státní veterinární správa nemůže ten útulek zrušit. Ministerstvo zemědělství asi v souladu se zákonem říká, že nevydává povolení, tudíž nemůže povolení zrušit. Vydává ho živnostenský úřad. Živnostenský úřad asi k tomu, aby mohl povolení zrušit, nevím, jak to v praxi by to fungovalo, asi to nebude úplně jednoduché. Můžeme se dostat do nějakých soudních sporů, které budou v praxi znamenat, že to, o co nám jde především, to znamená život těch zvířat v útulcích, tak bude trvat dlouhou dobu, než dojde k jeho nápravě. Já myslím, že by do budoucna stálo za uváženou, aby to bylo Ministerstvo zemědělství, potažmo veterináři, aby měli takovéto právo. Zároveň, a vracím se k tomu, co jsem říkal před chvílí, aby byla možnost a šance veterinářů na to, řeknu systémově, mít prostor kam s těmi zvířaty, v případě, že jsou týrané, a aby jsme nemuseli vymýšlet, řeknu manažersky, vždycky v místě,
kdo si které zvíře rychle vezme, kdo ho rychle koupí a podobně, jak to udělat, aby to zvíře dále mělo šanci na normální život. To v praxi nemáme a stálo by za to tuhle kompetenci Ministerstva zemědělství určitě posílit. Pan kolega Pražák navrhuje pozměňovací návrh k pozměňovacímu návrhu, pozměňovací návrh k usnesení zemědělského výboru, který se týká prohlídky před poražením a prohlídky po poražení nemocných, vyčerpaných nebo zraněných jatečných zvířat na jatkách, kde z jedné kontroly veterináře dělá kontroly dvě. To znamená, to, s čím souhlasil zemědělský výbor původně, kde říkal, stačí prohlídka toho dotyčného zvířete, které je nemocné a které je bohužel potřeba porazit, veterinář k tomu vydá souhlas. Tady tím návrhem říkáme, že pak ještě znovu musí přijít veterinář na kontrolu už poraženého zvířete. To si nejsem úplně jistý, že je potřeba, ale Ministerstvo zemědělství k tomu dalo souhlas. Já bych vždycky v praxi volal potom, aby těch nařízení, které už máme, a kontrol, které už máme, aby přeci jenom spíše ubývalo, anebo když, tak aby byly stravitelné a snesitelné a ne nadbytečné. Tady v tom případě si nejsem úplně jistý, že bychom museli dělat z toho dvě kontroly. Zůstal bych u toho, co navrhuje zemědělský výbor, a to znamená, už ten paragraf nebudu citovat, už takhle jsem dost dlouhý, to znamená zjednodušeně řečeno provést jenom jednu kontrolu. Tak. Děkuji vám za pozornost. Tak to byl pan poslanec Petr Bendl. Vyvolal dvě vystoupení s přednostním právem, a to pana ministra zemědělství Miroslava Tomana a pana zpravodaje. Mám tady ještě faktickou poznámku kolegy Podala, takže musím dát faktické poznámce přednost. Pane ministře, ještě posečkejte. Máte slovo. Děkuji za slovo, pane předsedající. Kolegyně, kolegové, já bych rád reagoval na pozměňovací návrh paní poslankyně Červíčkové, již to tady padlo, ale rád bych to zdůraznil i za náš klub. Pod písmenem B3, který nemůžeme podpořit, a to z těchto důvodů. Za prvé, existují obce, co nechtějí pečovat o psy a kočky, a dopad by mohl být takový, že by spoustu útulků zaniklo. Už nyní z praxe jasně víme, že je vysoký nedostatek míst pro opuštěná a toulavá zvířata. Za druhé, tento pozměňovací návrh, kde dle dostupných informací nebyl projednán s útulky a není vůbec jasné, co by se zvířaty po zrušení útulků stalo. Z těchto důvodů tento pozměňovací návrh za SPD nemůžeme podpořit. Děkuji. Tak děkuji za dodržení času faktické poznámce. Nyní pan ministr zemědělství Miroslav Toman. Prosím, pane ministře, máte slovo. Dobrý den, vážený pane předsedající, poslankyně, poslanci. Já jenom v krátkosti k vystoupení pana poslance Bendla. Já mu rozumím, proč tady vystupoval, a docela to chápu. Nicméně pár poznámek. Vážený pane kolego, ministře Bendle bývalý, ty pohotovostní plány jsou v zákoně od začátku roku 1999 a jejich smyslem je efektivní řešení nákazových situací. Takže jedno na doplní, že jdeme od roku 1999 a mezi tím jsme se my dva oba prostřídali. Pastevní deníky nejsou předmětem zákona vůbec. Co se týká důvodové zprávy, opět nic překvapeného, protože to je řešeno zařazením kapitoly rezortu 329, to jsou ty peníze. Samozřejmě, že jde velmi těžko predikovat potenciální zvýšené náklady při případné nákaze. Já jenom tady udělám příklad. 300 milionů korun u afrického moru prasat. A z toho velká část se platila z Evropské unie, takže velmi obtížně
to můžeme predikovat i věci dopředu. Co se týká veterinární fakulty, takže tam jsme měli neutrální stanovisko, to, co jste říkal přesně vy, my nejsme ministerstvo školství, nicméně tomu pozměňovacímu návrhu já rozumím. Co se týká 26 stran pozměňovacího návrhu od nás k našemu zákonu, tak já jenom chci říct, že jsme velmi logicky reagovali v čase, zdůrazňuji, na novou legislativu z Bruselu k základnímu nařízení o kontrole. Kdybychom to nevyužili, tak budeme novelizovat veterinární zákon každý měsíc. Takže to je na vysvětlení, proč tam šlo těch 26 stran. Nebylo to jako, že bychom něcokoliv dalšího chtěli. Takže my jsme chtěli šetřit čas v průběhu toho procesu. Myslím si, že jak jste kritizoval tady pana kolegu, pana poslance Pražáka, tak jenom chci říct, že to je přece povinnost dělat veterinární prohlídku před i po poražení. To je jenom takový technický dotaz. Nemocný zvířat, zdůrazňuji, ano. Co se týká posílení pravomocí veterinářů a tak dále, tak to já respektuji a nebráním se tomu. Nicméně musíme respektovat ten živnostenský zákon a myslím, že jak postupují všechny úřady, že živnostenským úřadům dávají podněty. A co se týká rušení útulku, já jenom chci říct, že státní veterinární správa v praxi reaguje, dává nápravná opatření a pokud bude posílena její pravomoc, tak samozřejmě, že ano, že to respektujeme. Já jenom jsem chtěl pár tady těch reakcí, ale nechci to zdržovat, protože já jsem rozuměl tomu vašemu vystoupení. Děkuji. Děkuji. Ještě faktická poznámka pana poslance Petra Bendla a poté zpravodaj. Jo, aha, pardon, pane kolego, pan zpravodaj se hlásil také s faktickou poznámkou, takže v tom případě má slovo i hned. Děkuji. Děkuji, budu velmi krátký, nechci se připojovat k obstrukci daňového balíčku a nebudu už dále reagovat na jednotlivá vystoupení, jenom chci hned na začátku té rozpravy poděkovat veterinářům a všem, kdo se podíleli na likvidaci ohniska afrického moru prasat na Zlínsku. Tento zákon mimo jiné reaguje na praktické zkušenosti a poznatky, které získali jak státní správa, jak obce a města, jak policie, jak i veterinární správa, ministerstvo zemědělství, krajská správa rovněž také při eradikaci tohoto ohniska. Byli jsme první na světě, komu se to podařilo. A všude okolo nás, jak v Maďarsku, na Ukrajině, v Polsku, jsou vícečetná ohniska afrického moru prasat. Opatření, která jsou přijímána tímto zákonem, mají zabránit recidivě výskytu afrického moru prasat v České republice, protože by nastala situace, která by byla ne za miliony škod, ale za miliardy škod. Děkuju. Děkuji za času faktické poznámce. Faktická poznámka poslance Petra Bendla. Připraví se pan kolega Holomčík. Máte slovo, pane poslanče, faktické poznámce. Nejprve, veterinární zákon zcela určitě není zákon, který by nebyl nepodstatný. A asi se budeme složitě shodovat na tom, který ten zákon je důležitý. V tuhle chvíli projednáme veterinární zákon a k ostatním zákonům se zcela určitě dostaneme. Takže prosím, abyste mě tady, pane zpravodaji, prostřednictvím pana předsedajícího, nekritizoval, že snad na něčím zdržuju. Já jsem tady neřekl nic, co by se netýkalo veterinárního zákona a projednávané materie. A k panu ministrovi, no prostě, je-li tam napsaná věta, návrh zákona nepředpokládá hospodářské a finanční dopady na státní rozpočet a ostatní veřejné rozpočty, pak teda říkám, že ta věta prostě neplatí. Pro veřejnost je to asi zajímavý, ale skutečnost uvnitř toho zákona je prostě jiná. Už se nebudu vracet ke všemu, ještě jenom prosím ty koně a ten poplatek. Nový správní poplatek v řádu desítek v celé České republice. Jestli ho, nebo nemusíte už to komentovat, pane ministře, ale aspoň zkuste nad tím přemýšlet, jaké náklady s tím budou spojeny, jaký efekt to přinese. Proč takovouhle hloupost tam musíme dávat? Děkuji za dodržení času faktické poznámce. Než dám slovo panu kolegu Holomčíkovi, konstatuji omluvy došlé předsedovi poslanecké sněmovny. Omlouvá se paní poslankyně od 11.15 Malá, omlouvá se pan předseda vlády z pracovních důvodů, omlouvá se kolega Blaha od 10.30 do 13 hodin z pracovních důvodů, dále se omlouvá
paní poslankyně Ivana Nevludová od 11.30 do 14.30 a Marian Bojko od 11.30 do 14.30. Také na stejnou dobu se omlouvá Lubomír Volný. Nyní tedy pan poslanec David Pražák s faktickou poznámkou, pan kolega Holomčík ještě posečká. Máte slovo, pane poslanče. Dobré dopoledne, já jenom na upřesnění to, co říkal pan kolega Bendl. Ta kontrola veterinární následná u nemocných zvířat, tam je z důvodu toho, aby to maso z těch nemocných zvířat neskončilo na talíři. Děkuji. Děkuji. A nyní pan kolega Holomčík a připraví se kolega Baxa. Děkuji za slovo. Vážené dámy, vážení pánové, já považuji za mimořádně důležité, abychom dneska stihli tento tisk projednat, takže budu velice úsporný. Chtěl bych zde pohovořit o dvou věcech. Jedna věc se týká teď aktuální kauzy poměrně ohavného a třestného týrání zvířat na jatkách ve Středočeském kraji. Tady to říkám jenom zejména kvůli veřejnosti. Budu chtít, abychom se tím zabývali na jednání zemědělského výboru, protože považuji za důležité zjistit, zda tahle věc byla selháním jednotlivce nebo nějaké malé skupiny lidí, anebo jestli je to indikátor nějaké systémové chyby, kterou bychom měli odstranit. Ale to teď říkám vyloženě jako signál veřejnosti, aby bylo jasné, že se tady tímto někdo zabývá. A teď k meritu tisku. Chtěl bych pohovořit o dvou návrzích, pozměňovacích poslaneckých návrzích, které si myslím, že by měla tato sněmovna schválit a vlastně dovoluji si zdvořile o podporu těchto návrhů požádat, byť ani jeden z nich nepředkládám. Oba se týkají čipování psů. O tom, že je nějaká povinnost čipovat psy, to proběhlo médií, to víme. Vypadá to, ta podoba, tak jak je teď ve veterinárním zákoně a v té legislativě, vypadá, že to je krok správným směrem, bohužel je to jenom nakročení správným směrem, protože pokud k tomu čipování nepodnikneme některé další věci, tak je to skutečně bezzubé opatření. Tady bych chtěl poukázat na pozměňovací návrh pana kolegy Kováčika, který k té povinnosti čipování přidává povinnost pro veterinární správu zřídit centrální registr, který by byl s tím čipováním provázaný. Pokud ten systém má přinést ten kýžený efekt, tak tady tohle považuji za naprosto klíčovou věc, aby byla. Je samozřejmě potom druhá věc, a to už i vzhledem k tomu, kdyby v případě nabytí nebo v případě schválení nabyla tato věc platnost, tak bude pro úkolem pro tu příští sněmovnu a pro příští vládu si ohlídat, zda je vhodné to řešení, že tu povinnost toho zápisu do registru má chovatel, zda není vhodnější model pobavit se o tom, jestli by to měl být veterinář, ale to je něco, co nám ukáže praxe. Takže si dovoluji zde zdvořile požádat o podporu pozměňovacího návrhu. Jsou to pozměňovací návrhy C pana kolegy Kováčika. A druhý návrh, který považuji za důležitý, je jedním z pozměňovacích návrhů, který předložila paní kolegyně Červíčková, je vedený jako návrh B2. A ten v podstatě říká, že pokud máme nějaký věk psa, kdy se musí čipovat, tak ta povinnost čipovat je i v okamžiku, kdy má změnit majitele. Tohle také považuji za důležitou věc, která může a s velkou pravděpodobností také odstraní určitý nedostatek toho systému, takže se vlastně vyvarujeme toho, že se chovatel, který nějakým způsobem množí psy, vyhne povinnosti čipovat tím, že to zvíře prodá dřív, než ta povinnost nastane. Tohle je z mého pohledu také velmi důležitá věc. Nicméně ten návrh obsahuje, je širší a obsahuje i některá ustanovení, se kterýma řada poslanců má problém. Ostatně mý předřečníci moje slova potvrzují.
A z toho důvodu po dohodě s předkladatelkou a se zpravodajem a i s ministrem navrhnu změnu procedury tak, abychom odděleně hlasovali pozměňovací návrh B2 a poté ty ostatní návrhy paní kolegyně Červíčkové jako celek. Tedy abychom nehlasovali celý návrh en bloc, protože si myslím, že ta změna, kterou ten pozměňovací návrh B2 zavede a zavádí, je natolik důležitá, že bych byl velmi nerad, aby ten zbytek toho návrhu ohrozil jeho přijetí. Děkuji za pozornost. Děkuji kolegu Holomčíkovi. Nyní faktická poznámka Miroslava Kalouska. Kolega Baxa ještě posečká. Prosím, pane poslanče, máte slovo k faktické poznámce. Děkuji za slovo. Já jenom avizuji pro kolegy i pro vás, pane předsedající, vzhledem k argumentům, které zazněly po ukončení debaty, poprosím o půlhodinovou přestávku na klub TOP 09. Dobře, eviduji žádost o přestávku na klub po skončení rozpravy. Nyní tedy pan kolega Martin Baxa, připraví se Jan Zahradník. Prosím, máte slovo. Děkuji za slovo. Dobré dopoledne, pane předsedající, dámy a pánové, milé kolegyně, milí kolegové. Já bych se k tomuto projednávanému tisku chtěl vyjádřit také k již zmiňovaným pozměňovacím návrhům paní poslankyně Moniky Červíčkové, které se týkají právě útulků. Já nejsem specialista na oblast veterinárního zákona, zazněla tady velice zajímavá rozprava k některým jeho částem, ale já si dovolím komentovat pozměňovací návrh, který je nyní v systému zanesen pod šifrou B1 a B3, předložené paní poslankyní Červíčkovou z toho důvodu, že se bezprostředně týkají samospráv, týkají se obcí. Já jsem si velice pozorně přečetl rozhovor s paní poslankyní na iRozhlasu poměrně nedávno, 14. října byl zveřejněn, a musím paní poslankyně prostřednictvím pana předsedajícího říci, že mi stále není zřejmé a patrné vlastně, proč navrhujete tyto dva pozměňovací návrhy, respektive mi není zřejmé, jaké důvody vás k tomu přesně vedou. Přečetl jsem si i důvodovou zprávu k vašemu pozměňovacímu návrhu a omlouvám se za možná tato poněkud silnější slova, ale mám z toho pocit, že vám prostě není zcela jasné, jak funguje realita útulků v terénu, v jednotlivých obcích a městech, ať už v těch menších nebo v těch větších. Tak já, než okomentuji ten váš pozměňovací návrh, tak si dovolím popsat situaci jenom obecně, která je v našem městě. Město Plzeň provozuje velký městský útulek pro psy, je zařazen jako organizační složka našeho města, město kompletně financuje jeho činnost a plní veškeré úkoly, řekl bych dokonce nadstandardně, které se týkají péče o psy, ať už ve smyslu zákona, jak o něm vy hovoříte, nebo v těch dalších aktivitách. Co se týká útulků pro kočky, tak naše město má uzavřeno pouze jednu dílčí smlouvu s jedním spolkem, který se stará o opuštěné kočky a který se týká kastračního programu, na který naše město přispívá. To je věc, která je přímo vztažená k naší samosprávě. Ale vedle toho na území Plzně působí několik spolků, myšleno teď v tom právnickém slova smyslu, zapsaných spolků, které se starají o opuštěné kočky a které, to chci zdůraznit, mají splněnou ohlašovací povinnost vůči státní veterinární správě. Nejsou to tedy ty spolky, o kterých vy tam někde hovoříte, že provozují tu činnost jakoby na černo, bez nějakého potvrzení, bez nějakého ohlášení. Prostě věnují se té činnosti a chci zdůraznit, že to není pouze činnost, která je navázána na občanský zákoník. Já si prostě myslím, že vy spojujete věci, které spolu neúplně přesně souvisejí, to znamená na straně jedné té splnění zákonné povinnosti, kdy obec občanského zákoníku má jasné povinnosti, a vedle toho je nějaká dobrovolná činnost, které se tato, použil možná právně nepřesně, ale řekl bych srozumitelný termín, registrovaná zařízení, registrované spolky věnují. Tak to je jenom popis reality v našem městě. Dovolím se tedy ocitovat ty dva vaše pozměňovací návrhy.
kdy v pozměňovacím návrhu B1 je navrženo vložit ustanovení, které zní: útulkem pro zvířata zařízení, které po dohodě s obcí poskytuje dočasnou péči toulavým zvířatům, případně zvířatům opuštěným, a pozměňovací návrh B3, kdy do paragrafu 42 odstavec 7 se vkládá věta: provoz útulku pro zvířata bez spolupráce s obcí při zabezpečení péče o toulavá a opuštěná zvířata se zakazuje. Já tohle považuji za důležité proto, a proto jsem měl ten úvod navazující na ten váš rozhovor pro iRozhlas, kdy si myslím, že vy chcete velice restriktivně, nebo tento pozměňovací návrh velice restriktivně chce omezit široké spektrum činností, aniž by vlastně reflektoval tu pestrou realitu, o které já mluvím v případě našeho města, města Plzně, ale které také jsou vlastně v řadě případů uvedeny v tom rozhovoru, který jste vedla v tom článku, který je navazující. Já jsem starosta, primátor města Plzně. Budu-li hypoteticky předpokládat, že tento návrh bude schválen, projde Senátem, nabyde tato novela účinnosti, tak v případě toho pozměňovací návrhu B1 samozřejmě se logicky budu ptát svých kolegů a úředníků magistrátu, co znamená dohoda s obcí. A to je argument, který již tady zazněl. A rovnou na to říkám, že takto formulované ustanovení je prostě nepřesné a samosprávy si s ním nebudou vidět rady. Co znamená dohoda s obcí? Jedná se o nějakou dotační smlouvu, jedná se o nějakou smlouvu o provozování činnosti, o jaký právní akt se v tomto případě má jednat. A to zdůrazňuji za situace, kdy, což nevím, zda vy, znovu tedy prostřednictvím předsedajícího se na vás, paní poslankyně, obracím, jestli máte na mysli dohodu s obcí ve vztahu k zařízením, která primárně se věnují této činnosti, nebo mají nějakou širší činnost, a jestli mluvíte o případech, kdy obec sama nějaké takové zařízení provozuje, jako je městský útulek pro psy v Plzni, nebo je to nějaké zařízení, které existuje vedle něj. Podle mě jakoby slovo dohoda s obcí je naprosto nejasné a vyvolalo by případné schválení takového návrhu podle mého názoru okamžitou potřebu nejen toto interpretovat, ale fakticky novelizovat, protože já prostě jako primátor nevím, co je v tomto případě dohoda s obcí, co by nám to mělo ukládat, co by to mělo ukládat tomu útulku, jak se k takové věci postavit. A na to navazuje, a to mi promiňte ten termín, ale na to navazuje podle mého názoru pak už jako nesmyslné ustanovení o zákazu provozu útulku pro zvířata bez spolupráce s obcí při zabezpečení péče o toulavá a opuštěná zvířata. Pokud vy v tomto návrhu nedefinujete, co je myšleno dohodou s obcí, není to ani v té důvodové zprávě uvedeno, tak je přece absurdní rovnou do tohoto zákona vkládat současně to, že by měla být taková zařízení přímo zakázána. Já mám s tím problém ostatně ze dvou důvodů. Jedním důvod je ten důvod, o kterém jsem hovořil teď. Ten druhý důvod je takový, že v těch spolcích, které fungují, o kterých jsem hovořil, o těch dobrovolných spolcích, která se věnují zvířatům, řeknu to takto obecně, jsou prostě lidé, kteří zcela dobrovolně, zdůrazňuji, dobrovolně dle svého uvážení, prostě chtějí, aby zvířata, která se z různých důvodů, v našem případě třeba ty kočky, ocitla někde na ulici, bez konkrétního majitele, někde nezašla, nedošlo k jejich úmrtí, aby se jim prostě někdo věnoval. A vy tady, a to zdůrazňuji, zařízení, která mají na ohlašovat splněnou ohlašovací povinnost vůči státní veterinární správě, a vy vlastně říkáte těm lidem, kteří na straně jedné splní tu povinnost vůči státu, vůči státní veterinární správě. Jo, rozumím, požádám kolegy a kolegyně o klid v sále, zejména požádám, aby nebyli rušen ministr a zpravodaj. Děkuji zdvořile, pane ministře. Já myslím, že dostatečně můžete pokračovat. Takže se věnují dobrovolně této péči a současně splňují tu ohlašovací povinnost vůči státní veterinární správě. Tak vy jim vlastně tímto říkáte, my vlastně o vaší práci nestojíme a my vás chceme rovnou zakázat. Protože my jako obec některé ty spolky
žádnou dohodu s nimi nemáme, nepodporujeme, protože ty spolky ani o to nežádají. Jsou to jako malá zařízení, mají takzvané domácí depozity v tomto případě, věnují se prostě nějakému počtu koček, seženou si nějaké peníze na krmivo a tak podobně a prostě nepotřebují žádnou spolupráci s obcí, nepotřebují žádnou dohodu, nepotřebujeme ji ani my jako obec, protože oni prostě plní nějaký svůj záměr, který je v souladu s tím, co my si jednak jako obec, ale především jako občané přejeme, aby prostě se zvířaty zacházelo slušně. Jo, tak fakt mi to, paní poslankyně, nedává vlastně žádný smysl a musím přiznat, že mě mrzí, že zatím vás nevidím v seznamu přihlášených do rozpravy, protože nejsem určitě jediný, kdo tady toto téma vznáší. Byl jsem osloven řadou zástupců těchto spolků a myslím si, že by bylo žádoucí teď v rozpravě ve třetím čtení smysl tohoto opatření vysvětlit. A druhá věc je ta, že, a to jenom zrekapituluji, co jsem říkal, vy prostě chcete zakázat tyto spolky nebo tato zařízení na základě předtím neurčitě definované povinnosti uzavření dohody s obcí. Tak mi to vlastně ta konstrukce, promiňte mi to, nedává žádný smysl, nesouhlasím s ní, rozhodně ji nepodpořím a dovolím se vás prostřednictvím pana místopředsedy ještě jednou vyzvat, abyste toto tady vysvětlila, případně rozptýlila pochybnosti, které tady jsou, byť já jsem tedy přesvědčen o tom, že tak, jak jsou vaše pozměňovací návrhy, tak se rozpílit nedají, protože z těch formulací nejenže to nevyplývá to, na co se ptám, ale ani se to takto dovodit nedá. A určitě deklaratorně takto podporuji to, co tady zmiňoval pan kolega Holomčík, aby se o těch pozměňovacích návrzích B1 až B4, nemýlím-li se v tom souhrnu, hlasovalo zvlášť, protože si myslím, že speciálně k těmto dvěma ustanovením, o kterých jsem hovořil, nejenom já, ale řada poslanců, bude chtít silně vyjádřit svůj názor. Děkuji vám za pozornost. Děkuji panu kolegu Baxovi. Než vystoupí pan poslanec Zahradník, ještě tady faktická poznámka pana poslance Pavla Bělobrádka. A opět požádám sněmovnu o klid. Máte slovo. Děkuji, pane předsedající, vážené kolegyně, kolegové, členové vlády. Já myslím, že jsme v poslanecké sněmovně, že jsem jediný veterinární lékař a v Senátu je, myslím, jeden pan kolega. Takže jenom stručně, co se týká, já jsem ve střetu zájmu, protože jsem ve správní radě veterinární a farmaceutické univerzity i ve vědecké radě jedné z fakult. Nicméně ten návrh, který se týká vzdělávání, já považuji za rozumný, protože nejenom, že je dobrovolný, ale je v podstatě velmi komplementární s tím, co mají úřední veterinární lékaři, kteří mají systém atestací, který je také nepovinný. To znamená, když jsem byl 8 let úředním veterinárním lékařem, tak jsem si mohl udělat atestaci se souhlasem zaměstnavatele a taky mě dvakrát napsali, že to není v souladu s jejich taktikou, protože jsem moc zlobil, tak jsem potom si druhou atestaci neudělal. Tak jsem si radši udělal doktorát druhý při zaměstnání. A druhá věc, ta se týká přesně toho, co říkal pan kolega Baxa. Já se také myslím, že pokud chceme upravit útulky nějakým způsobem, tak aby to nebyla úplně cochcárna, tak je to potřeba udělat jiným způsobem, protože obě ty formulace jsou nešťastné. A co to je spolupráce? Je vágní pojem a přitom hnedka zákaz. To znamená, já bych se také přimlouval za to, abychom nepodpořili tyto pozměňovací návrhy a pokud to chceme uplatnit tak, aby třeba se například za to nemohli schovávat nožírny, nebo aby to nechceme chodilo obcházet, udělejme to jiným způsobem, který zásadně nebude takto kontroverzní a nebude mít v tomhle směru skutečně výkladovou nejasnost, která může způsobit věci, které jsou opravdu neřešitelné v praxi i pro jednotlivé obce. Děkuji za dodržení času. Faktické poznámce nyní pan poslanec Jan Zahradník, připraví se pan poslanec Vlastimil Válek. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, pane místopředsedo. Já jsem řádně přihlášený. Vy jste možná zmínil faktické poznámce, ale neběží mi čas, takže beru to jako, že jsme si nějak nerozuměli. Dobře, děkuji za slovo, pane místopředsedo, dámy a pánové. Já se k tomu vyjadřuji trošku netradičně, vzhledem k mojí obvyklé tematice, ale tady bych chtěl ještě jednou vystoupit ve třetím čtení s prosbou o podporu mých pozměňovacích návrhů.
My jsme možná mnozí z nás zaznamenali maily, kterými se různé skupiny lidí, kteří sebe považují za ochránce zvířat a kteří se angažují právě v provozování různých zařízení, které se dají nazvat útulky a kteří vyvracejí vždycky a zpochybňují názory té skupiny druhé. Já si osobně myslím, že není na škodu udělat ve věci pořádek a ten můj návrh směřuje jednak k samotnému procesu registrace nových útulků, ale také i k tomu, aby byla možnost prověřovat fungování útulků stávajících a jejich případné porušování předepsaných náležitostí postihnout zrušením registrace. Čili můj návrh, který je uvedený jako D1 a D2, se stává vlastně ze tří změn toho zákona. První ta změna říká v paragrafu 42, doplněná věta, umožňující krajské veterinární správě neprovést registraci, pokud žadatel o ní nesplňuje požadavky stanovené tímto zákonem a příslušnými prováděcími právními předpisy vydanými k provozování útulku pro zvířata. Druhý návrh se týká stejného paragrafu odstavce 9, kam se doplňuje věta, která vlastně evokuje pak možnost kontrolovat stávající provozovatele a umožňuje krajské veterinární správě, pokud zjistí závažné nebo opětovné porušení povinností provozovatele, tak registraci danému útulku zrušit. A konečně můj třetí návrh, který vlastně dává určitý rámec těm předchozím dvěma návrhům, tak ten vlastně ukládá ministerstvu, aby vydalo prováděcí právní předpis, který by stanovil podmínky pro provozování útulku, jeho uspořádání a minimální velikost prostor pro zvířata. Čili to je ten zmíněný v předchozích dvou návrzích právní předpis, který by měla veterinární správa kontrolovat, ať už při ověřování splnění podmínek pro registraci, tak pak případně při ověřování určitých námitek proti tomu, že daný útulek nebo dané zařízení je provozováno v rozporu s požadavky, které stát klade na provozovatele útulku. Čili jedná se o návrhy D1 a D2 a já vás tímto prosím o jejich podporu. Děkuji. Děkuji pane kolegu Zahradníkovi. Nyní pan poslanec Vlastimil Válek, připraví se Dominik Feri. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený. Nesplnit prosbu dámy může jenom zvíře. Tak vážený pane předsedající, dámy a pánové, já nesmírně obdivuju vždycky ty poslance, co se orientují v tom zákoně, protože já si vždycky nastuduju ten zákon, pak si nastuduju pozměňováky a pak zjišťuju, že ty pozměňováky se ještě rozsekají a vůbec nemám představu, když to projde v nějaké variantě, co to bude znamenat. Já bych tady třeba potřeboval se aspoň půl hodiny poradit o tom, jaké varianty mohou projít a co to bude finálně znamenat. Pokusím se to velmi stručně vysvětlit na dvou bodech. Tak ten první je návrh, prosím pana předsedajícího, pana poslance Kováčíka, stran vzdělávání veterinářů a principiálně, co bych to byl za lékaře, kdybych nepodporoval vzdělávání, protože atestace a zvyšování kvalifikace jsou důležité. Ale to vzdělávání má být dobrovolné, ale já to v tom zákoně nevidím. Takže bych rád měl jistotu, že opravdu se dá vyhláškou pak napsat, že něco, co je ze zákona, může být dobrovolné. Já to nevím a chtěl bych, aby to někdo do toho ví, tady jasně řekl. Navíc to vzdělávání, jak tady řekl prostřednictvím pana předsedajícího můj předřečník, které v současné době funguje, tak organizuje komora a ano, je dobrovolné to vzdělávání. Ovšem
toto bude vzdělávání organizovat vysoká škola, což je podle mě zase správně, protože obecně univerzity a lékařské fakulty tedy organizují vzdělávání lékařů a já to vnímám stejně. To vzdělávání má být, tak jak jsem to pochopil na zemědělském výboru, dvoustupňové, to znamená v prvním stupni se budou vzdělávat ti veterináři, řekněme, co se týče, já si to představuji jakoby zvlášť atestace z koní, zvlášť atestace ze psů, zvlášť atestace z ptáků a ve druhém stupni se pak budou vzdělávat oborově, to znamená zvlášť atestace z chirurgie, z interny. A pokud to bude dobrovolné, tak se jenom zvýší kvalifikace těch veterinářů a tím pádem bude mít možnost ten klient si vybrat, zda půjde k atestovanému nebo neatestovanému. Pokud by ovšem hrozilo riziko, jestli to ti veterináři budou muset platit a opravdu si to budou muset dělat, a zvýšilo by to náklady třeba zemědělců na toho, protože samozřejmě každý si zohlední vzdělání v těch platbách, který přijímá, tak by to byl problém. Takže k tomuto bodu bych, abych se mohl jaksi seriózně postavit a podpořit něco, co emotivně, abych řekl, jako lékař podporuji rozhodně, tak bych potřeboval jasné vyjádření ministerstva, že ve vyhlášce bude napsané, že je to dobrovolné, že to není potřeba, že v podstatě to bude takové, jako udělám si nějaký kurz, ale de facto mě to k ničemu nezavazuje ani neopravňuje novému. Druhá věc, která mě naprosto není jasná a zase se mi ale třeba líbí, jakoby, teď se omlouvám, zase to bude v novinách Lajkovi, je pozměňovací návrh prostřednictvím pana předsedajícího paní poslankyně Červíčkové, kde se mně líbí ten vztah obec, spolek, všechno je to výborné, akorát mě není jasné, jestli si tedy můžu vybrat jakoukoliv obec v České republice, anebo to musí být nějaká konkrétní obec, kde ten spolek bude, třeba v jejím katastru, to zná já, řekněme si, chci otvořit nějakou tu, ten útulek u nás v Líšní, a protože v Ochozi je starosta za zelené a on ty útulky podporuje, tak se domluvím s ním podepíšu tu smlouvu a v Líšni budu mít ten útulek. Tak chtěl bych vědět, jestli je to takhle chápáno, nebo je to chápáno tak, že někde je napsané, já to tam nenašel, ale bezesporu to někde napsané bude, nebo pak ve vyhlášce, což by pan ministr mohl potvrdit, že teda to musí být ta konkrétní obec, v jejím katastru ten útulek je. A pak by mě teda zajímalo, co udělá ten útulek, když ta obec řekne, že ne a já jsem proti. Toto mě úplně taky není jasné. A takovýchhle nejasností mám víc a proto se mě velmi, velmi pak obtížně hlasuje o tom zákonu jako o celku, který já tím končím. Považuji za nesmírně, nesmírně dobrý z některých bodů, z níž je pro mě klíčový ten snaha konečně udělat pořádek v množírnách, v tom, kolik je tady zvířat, jak se s nimi obchoduje a co se s nimi vlastně děje. To je jeden z těch bodů, který si myslím, že se konečně začíná aspoň částečně řešit. Tak pokud bych získal odpovědi na svoje otázky a měl nějaký prostor si pak promyšlet varianty finálního znění, mě by to hrozně pomohlo v tom hlasování. Děkuji. Děkuji panu kolegu Válkovi. Nyní pan poslanec Dominik Feri, zatím poslední přihlášení do rozpravy. Prosím, máte slovo. Velmi za ně děkuji, pane místopředsedo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážení přítomní členové vlády, už se všichni těšíme na daňový balíček, ale předtím bych chtěl, aby nebyl oslyšen náš názor k pozměňovacím návrhům paní kolegyně Červíčkové. My vítáme pozměňovací návrh B2, který snižuje hranici pro čipování štěňat. Je to z naší pozice poměrně logické, protože právě boj s množírnami tak je něco, čemu se tu věnujeme a tento návrh by mohl být další z nástrojů, kterými by se snad s množírnami dalo bojovat a dalo v tom boji i zvítězit. S čím ovšem máme významný problém, a nejsem první, který to tu bude zmiňovat, tak je to zmiňované ustanovení pozměňovacím návrhu B3, a sice, že provoz útulku pro zvířata bez spolupráce s obcí při zabezpečení péče o tulová a opuštěná zvířata se zakazuje. Možná nejdřív na úvod, co se tady tím pozměňovacím návrhem může domněle tvrdit a jaký signál to může vysílat. Může to vysílat ten signál, že ty útulky takzvaně soukromé, takže dělají něco špatně a proto bychom jejich činnost měli zakázat. To je po mém soudu pochybená úvaha. Podle mě bychom měli ty útulky naopak podpořit a tomuto tématu se více věnovat. V dnešní době je registrovaných útulků 293 a bohužel takhle zásadní systémovou změnu
takové významné omezení jejich fungování bych očekával s důslednou analýzou, která by jasně říkala, kolika útulků se to dotkne a kolika útulků, pro kolik útulků by to znamenalo konec jejich fungování. S tím se bohužel s ohledem na to, že to je pozměňovací návrh, který nemá náležitosti důvodové zprávy, ke kterému není zpracovávaná RIA a má toliko odůvodnění, tak s tím se bohužel tento návrh nevypořádává a nejsou proto sneseny patřičné argumenty. Je-li toto v gesci obcí, tak bych také považoval za velmi nutné, aby v tom návrhu bylo i stanovisko Svazu měst a obcí, které tam není. A to nejenom z hlediska, řekněme, nějakých administrativní náročnosti, ale především z hlediska peněz. Kolik by ta spolupráce s těmi obcemi měla stát, jaké nároky to na ty obce bude klást a kdo to zaplatí. Protože ukládat obcím je velmi jednoduché, ale už se na to pak nepomýšlí z hlediska financování, už se na to nepomýšlí z hlediska rozpočtového určení daní. No a protože s kolegyní Červíčkou prostřednictvím předsedajícího sedím v ústavně právním výboru, tak se nemohu nevyjádřit k otázce právě té spolupráce a toho výkladu. Oni zákony nemusí být nezbytně psané do naprostého detailu, protože právě ty legislativní mezery se překonávají výkladem. Na druhou stranu musíme mít na paměti, že tomu výkladu soudnímu, který je závazný, tak předchází výklad správních orgánů. Máme-li to napsáno, že když ten útulek nespolupracuje s obcí, tak se zakazuje, tak se to není úplně patrné, jakou formu by ta spolupráce měla mít. Jestli je to spolupráce v podobě nějaké veřejnoprávní smlouvy uzavřené mezi tím útulkem a tou obcí, nebo jestli se jedná o spolupráci toliko, řekněme, informativní, indikativní, že prostě obec ví, že tady má nějaký útulek a že s ním bude spolupracovat. Praxe těch správních orgánů, které vedou to přestupkové řízení a případně ukládají správní tresty, to znamená krajské veterinární správy, tak to může být velmi odlišná. Co se bude dít? Povede se nějaké správní řízení, přestupkové řízení. Proti tomu se ten útulek odvolá, protože samozřejmě nechce být zakázán, chce vykonávat dál tu svoji prospěšnou činnost. No a pak teprve se bude moci bránit. Tak, vážené paní kolegyně, paní kolegové, žádám skutečně o klid ve sněmovně. Diskuze, které se netýkají tématu, zásadně v předsálí. Myslím to na všechny části sněmovny a nenuďte mě, abych jmenoval. Děkuji, že jste. Opravdu diskutují něco jiného v lavici. Já ještě počkám. Můžete pokračovat. Děkuji za zjednání klidu, pane místopředsedo. No a poté uložené pokutě, nebo respektive potom, kdy ten správní orgán konstatuje, že ten útulek má být zakázán, přičemž v sousedním kraji může ta krajská veterinární správa klidně konstatovat, no to je v pohodě. My si to ustanovení vykládáme tak, že prostě spolupráce stačí, když starosta ví, je tady útulek, komunikuje s ním a oznamuje ta nalezená zvířata a tak podobně. No tak omlouváme se, my jsme tady v přísném kraji, no a nemůžete dál fungovat. Pak se samozřejmě je možnost bránit v režimu správního soudnictví. To znamená podat k příslušnému soudu, ke krajskému soudu správní žalobu, případně podat kasačku na nejvyšší správní soud. A všichni tušíte, myslím, kdo se s tím někdy setkal, že dostat to do tady té fáze a mít závazný právní výrok od nejvyššího správního soudu, tak to jsme někdy tak jako za 3 roky. To znamená, že tu píšeme nějaký zákon, nebo je tu předložen nějaký návrh, u nějž si nejsme vůbec jistý výkladem, nejsme si jistí, co to v praxi způsobí, a na nějaké závazné rozetnutí toho problému bychom museli čekat 3 roky. To znamená, tady z toho hlediska je potřeba buď to upřesnit, trvá-li na tom paní navrhovatelka, anebo ten návrh vůbec nepřijímat, což si myslíme, že podle našeho soudu úplně to nejlepší. Že tento návrh je problematický a vyžadoval by širší debatu předem, to znamená už před samotným předložením nějaké předlohy, se ostatně podává i ze stanoviska Ministerstva zemědělství. Cituji. V dané souvislosti je však nutno upozornit, že návrh mění dosavadní koncepci fungování útulku pro zvířata, aniž by byl předem projednán s dotčenými subjekty a aniž by zohlednil možné dopady na tyto subjekty. Samozřejmě není možné spravedlivě po paní navrhovatelce požadovat, aby obepsala všech těch 293 útulků. To vůbec ne. Ale zjistit aspoň nějakou, řekněme, zeptat se 10-15 z nich, jaké by to na ně mělo mít dopady, mohlo mít dopady, bych považoval za
více než vhodné a přiléhavé. Děkuji za pozornost. Děkuji panu poslanci Dominiku Ferimu. Nyní ještě pan poslanec Luzar v rozpravě přihlášený. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážený pane ministře, dámy a pánové, já budu velice krátký. Obdrželi jsme asi všichni dopis kolegyně Balaštíkové, který je podepsán rektorem vysoké školy z Brna, který podporuje návrh číslo 17. Já jsem ale dostal i druhý dopis od studentů veteriny v Košicích, který se specializují, aspoň pokud jsem to správně pochopil, na velká zvířata domácí, to na koně, krávy a dále, kteří se nyní ptají, jak budou akreditováni zpětně, to znamená, jestli budou veterinární lékaři specializovaní, nebo jestli budou jenom ti veterinární praktičtí lékaři, když s tím studiem v těch Košicích přijdou k nám. A v tom prováděcím předpise se hovoří o tom, že podrobnosti stanoví ministerstvo zemědělství. Tak by se rád zeptal v tom závěrečném slově vašem, jestli byste mohl říci, jaké teda ty akreditační podmínky budou, aby tito studenti vysoké veteriny v Košicích, kterých je docela hodně Čechů, kteří tam studují, když přijdou zpátky, jaké skupině budou zařazeny, jak se na ně bude hledět. Děkuji. Děkuji. To byl poslední přihlášení do rozpravy. Pokud se nikdo nehlásí, rozpravu končím. Ještě než přejdeme k dalšímu kroku, konstatuji omluvu pana poslance Dolínka do 13 hodin z pracovních důvodů. Ptám se nyní, jestli je zájem o závěrečná slova, pane ministře? Není tomu tak, pane zpravodaji, není tomu tak. Přikročíme k hlasování o pozměňovacích návrzích. Požádám zpravodaje, aby zaujal místo u stolku řečnického pultu a seznámil nás s procedurou hlasování, poté přednášel jednotlivé pozměňovací návrhy a vyjádřil se k nim. O to též požádám pana ministra. Ještě, pane zpravodaji, jedna omluva. Já to hned zařídím. Ještě jedna omluva, a to pana poslance Karla Schwarzenberga od 13 do 19 hodin ze zdravotních důvodů. Evidoval jsem žádost klubu TOP 09 na přestávku a ptám se, jestli ta přestávku chce až po schválení procedury hlasování nebo před procedurou. Jo? Před procedurou. Já jsem tak nevnímal, já jsem myslel, že si tady nejdřív dáme proceduru, abychom věděli. Dobře, tak v tom případě, pane zpravodaji, nezbývá nic jiného, než že vyhlašuji přestávku do... Pan předseda klubu TOP 09, před procedurou nebo po proceduře? Omlouvám se, já jsem měl pocit, že jsem to řekl jasně, nám jde zejména o dva pozměňující návrhy, o které se potřebujeme poradit, takže před hlasováním o pozměňujících návrzích. O pozměňujících návrzích, tak jsem to pochopil správně. Čili nejdříve proceduru a pak vyhlásím přestávku. Jo? Takže děkuji za upřesnění panu předsedovi klubu TOP 09 a pan zpravodaj pokračuje. Budeme se zabývat nyní procedurou hlasování. Prosím o klid sněmovnu. Tak já děkuji. Ještě ne, pane zpravodaji. Počkáme, až se kolegové a kolegyně usadí. A můžete nás seznámit s navrženou procedurou. Prosím. Děkuji za slovo. Zemědělský výbor jako výbor garanční projednal návrh zákona a doporučuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky hlasovat ve třetím čtení o návrzích podaných k tomuto návrhu zákona v následujícím pořadí. V prvním hlasování by byly návrhy legislativně technických úprav, ty ve třetím čtení v rozpravě nebyly předneseny, takže nebude hlasování o legislativně technických úpravách. Takže to první hlasování, potom budou pozměňovací návrhy zemědělského výboru A1 až A16 a A18 až A28 en bloc jedním hlasováním. Další hlasování, tedy v pořadí druhé, by byl pozměňovací návrh zemědělského výboru A17. Pro ty, kteří dosud nedávali pozor nebo nevěnovali tomu tu pozornost, jde o návrh týkající se onoho vzdělávání na veterinární univerzitě.
Třetím hlasováním by potom byly pozměňovací návrhy paní kolegyně Moniky Červíčkové B1 až B4 en bloc jedním hlasováním. Čtvrtým hlasováním by byly pozměňovací návrhy poslance Pavla Kováčika C1 a C2, 1 až C2, 3 en bloc jedním hlasováním. Pátým hlasováním by byly pozměňovací návrhy pana kolegy Jana Zahradníka D1 a D2 en bloc jedním hlasováním. Šestým hlasováním by byly pozměňovací návrhy poslance Davida Pražáka E1 a E2 en bloc jedním hlasováním. A sedmým hlasováním bychom hlasovali o zákonu jako celku ve znění přijatých pozměňovacích návrhů. To je návrh procedury tak, jak jej připravil garanční výbor. Děkuji. Stanoviska k proceduře, pan kolega Holomčík. Samozřejmě, pojďte. Máte slovo. Děkuji za slovo. Já bych chtěl navrhnout změnu v proceduře, tak jak jsem avizoval v rozpravě, a to tak, abychom o pozměňovacích návrzích B hlasovali tak, že samostatně odhlasujeme B2 a B1, B3 a B4 potom en bloc druhým hlasováním. Pane zpravodaj, souhlasíte? Zpravodaj akceptuje. Dobře, tak to nemusíme hlasovat. V tom případě s tímto pozměněným návrhem u hlasování B2, jedním hlasováním B1, 3, 4, druhý krok. Dobře, pokud nemá nikdo jiný připomínku k proceduře, rozhodneme o proceduře hlasování číslo 38, které jsem zahájil, a ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Děkuji vám. Hlasování číslo 38, z přítomných 181, pro 164, proti nikdo. Procedura byla schválena. Nyní tedy vyhlašuji přestávku na poradu klubu TOP 09 do 12 hodin 1 minuty.